Vrátí se Kante do defenzivní zálohy a jaká bude pozice bez Besariho? Na to si odpovíme v dnešním videu, ve kterém budeme reagovat na Sariho odchod do Juventusu. Okamžitě se začala řešit budoucnost Georgina, možná to znamená návrat Kanteho na pozici defenzivního záložníka, nebo můžou hrát dokonce spolu. A jaká vlastně bude ideální sestava Chelsea? Na všechny tyhle otázky si odpovíme v dnešním videu. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Football Tradition TV. Mimochodem, stále mám na osobním účtu video ze hřiště, kde hrajou fotbalový zápas a je tam i Neymar Challenge, takže se na to mrkněte. Odkaz na tohle video máte v popisku. Teďka už ale pojďme zpátky na dnešní video. Celý to vzniklo z důvodu, že Sary oficiálně odchází do Juventusu a my už jsme to s velkem několikrát řešili v rozkecánu, že pustit Saryho by byla ze strany Čozí obrovská chyba, ale evidentně jejich vedení naše podcasty neposlouchá. No a podívejme se, kam to dopracovali. Pustili Saryho do Juventusu a. Ale nikdy jsme se o tom nebavili, ať už na podcastech nebo v jiných videích, z toho druhého pohledu. Jo. A, ten, a tím myslím samozřejmě pohled Saryho. Protože dává tenhle odchod smysl ze strany Saryho naprosto jednoznačně. Odchází z klubu, který dotáhl na třetí místo, vyhrál s ním Evropskou ligu, ale výkony nebyly ideální. Navíc z klubu odchází nejlepší hráč, na kterém už několik let stojí hra, a klub dostal zákaz nakupovat. Samozřejmě ten hráč je Eden Hazard, který už přestoupil do Real Madrid a už jsem o něm dělal video, takže pokud jste ho neviděli, taky se mrkněte, jestli Hazard nahradí Ronalda a případně jak. Jo, zkrátka pro jakýkoliv trenéra velice, velice nepříjemná situace a když si k tomu ještě přičteme, že se jedná o Chelsea, kde žádný přilehčující okolnosti nikoho nezajímají a pokud nemáš výsledky, tak letíš, tak se vůbec nedivím Sary může s vděkem přijal nabídku Juventusu. Na jednu stranu ano, trénoval na Japol, takže u hlavního rivala a na Juventus použil nejednou nevýbíravá slova, ale dnes už jsme viděli větší šílenosti a rivalita se postupně vytrácí. Zvlášť v Itálii máme ukázky, že několik velkých hráčů klidně hrálo i za tři různé rivaly. Chápu, fanoušci to nemají rádi, fanoušci se proti tomu bouří, ale ve finále ono to vždycky pomine a myslím si, že z profesionálního hlediska je to ze strany Saryho 100% správný a dobrý krok. Jo, co se týče momentálních kádrů Juventusu a Chelsea, tak pro Sarriho to bude doslova trenerský ráj v Juventusu. Jo. A tím nechci nějakým způsobem hanit Chelsea, ale to je prostě realita. Každopádně, jenom tenhle úvod byl o Sarim, protože jeho odchod může být klíčový pro celý tohle video, konkrétně pro Georgina, a Kanteho, o kterých tohle video bude. Samostatný video o Sarim a Juventusu budu dělat asi na pondělí, takže pokud chcete video o Sarim Juventusu, bude to asi práža manažer uh, Saryho v Juventusu, tak dejte vědět do komentářů hashtag Sary Juventus a když tam těch komentářů bude hodně, tak v pondělí vyjde i tohle video, což je vlastně asi za tři dny. Každopádně, když je ale Sary pryč, nastává otázka, co s Georginem. Hráč, který byl během minulé sezóny extrémně kritizovaný, ale jednalo se o Saryho oblíbence a hráče, kterého si on přinesl. Teď je otázka, co s ním, jestli se v Chelsea dokáže prosadit i bez Saryho ochranné ruky. Já osobně si myslím, že mu to půjde ještě líp než bez Saryho, protože v momentě, kdy Sary trénoval Chelsea, tak Georginho byl jeho muž. A problém bylo, že až moc novinářů, až moc lidí se upínalo právě na Jorginho. Teď když bude jiný trenér, nebude tolik mluvit o Jorginhovi a myslím si, že mu to jenom prospěje. Spoustu fanoušků by ho ale vidělo rádo pryč, nicméně já osobně Jorginhovi věřím. Prvním důvodem jsou jeho individuální kvality. Jsem přesvědčený, že Jorginho je top hráč, který má unikátní talent v podobě toho, že vidí při dříve než všichni ostatní. Zkrátka, na průměrného hráče nedáváte osobní obranu. Na Georgina byla v minulý sezóně osobní obrana častěji než na kterýhokoliv jiného hráče. To už o něčem vypovídá. Zároveň je tu i faktor, že Chelsea nemůže nakupovat nový hráče, takže by nedávalo absolutně žádný smysl se zbavovat současných fotbalistů. Hazard byl výjimka, protože chtěl odejít už delší dobu, ale pustit kohokoliv jiného by bylo ze strany Chelsea šílenství. Teďka jsme teda vyřešili, že Georgia mi neměli prodávat, ale stále tu máme problém, jak ho vměstnat do sestavy společně s Kantem, protože si asi všichni zhodneme, že pozice, na které hrál kante v minulé sezóně, ani zdaleka není ideální a jeho přednostem vůbec nesvědčí. Takže hlavním cílem bude dostat to nejlepší z Kanteho ale v ideálním případě ho spojit i s Georginem. Pokud se podíváme trochu do minulosti, tak si můžeme všimnout, že Kanté nikdy nevynikal jako osamocený defenzivní záložník. V Lestru hrál v systému 4-4-2 s Drinkwaterem a nutno uznat, že i Bartubar -bar záložník vedle něj vypadal jako slušný fotbalista. Podstatné pro nás ale je, že hrál ve dvoučlené záloze. Stejně tak pod kontem v Chelsea hrál ve dvoučlenné záloze, tentokrát ve formaci 3-4-3, ale stále se jednalo o dvoučlennou zálohu, v první sezóně s Matyčem, ve druhé s Bakajoukem, ale v obou případech to byla dvoučlenná záloha. V závěru jeho angažma to rozšířili ještě o jednoho, ale to už nebylo nějakým způsobem... Pro konteho Ka ani Kanteho tak typický a zároveň už se jim ani tolik nedařilo. Tu nejlep to nejlepší období zažila Chelsea a zažil Kante v té dvoúcelné záloze, kdy pod Kontem dokonce vyhráli titul a ani tentokrát tady nebyl tím posledním hráčem, nebyl tím čistě defenzivním záložníkem. Stejně tak v reprezentačním kádru Francie nastupoval Kante ve dvoučlenné záloze, tentokrát společně s Pogbou ve formaci 4-2-3-1 a je pravda, že v repre ho zkoušeli taky jako samostatného defenzivního záložníka, ale to se příliš neosvědčilo, protože zde byla minimalizovaná jeho schopnost pokrýt velký kus hřiště. Na křídle sice nastupoval střední záložník Matuidi, ale reálně plnil roli defenzivního křídla a nebyl třetím záložníkem uprostřed. A kromě ho tam nastupoval Dembele nebo Lemar, klasický křídla. Jo, takže Matuidi tam sice nastupoval v těch velkých zápasech, aby pomohl trochu defenzivně Pogbovi, ale jinak to není nic na tom, že bylo to 4-2-3-1 a pouze Kante Pogba byli jako jediní dva střední záložníci, nebo klasický střední záložníci. Právě jeho nevyčerpatelná fyzička je pro Kanteho naprosto klíčová, což sice každý fotbalový fanoušek ví, ale přijde mi, jako by nad tím nikdo ale pořádně nepřemýšlel, jak toho využít. Není náhoda, že vždy, když Kanteho všichni opivovali, hrál ve dvoučleném pivotu. A právě z tohoto faktu bych vycházel i při tvorbě nové Chelsea. Kante je momentálně nejlepší hráč v kádru, takže musí být primárním cílem dostat to nejlepší z něj a následně stavit tým podle toho, aby to vyhovovalo Kanteho přednostem. Zároveň Giorgino byl z mého pohledu na pozici šesky až příliš jednoduše bránitelný. Stačilo hrát diamant a na vrcholu vašeho diamantu automaticky vycházel jako osobní obrana na Georgina. Tímhle to svým soupeřům hodně zjednodušoval, protože všichni věděli, jak bude hrát a zároveň, že jim stačí osobně bránit Georgina a celá Chelsea bude bez zuba, protože v kádru nemají dostatek kreativních hráčů. Jenže, pokud by Georgino nebyl čistě na pozici šestky před obranou, ale nastupoval by ve dvoučlené záloze, tenhle problém by zmizel a bylo by mnohem složitější ho bránit. Samozřejmě, pořád by to šlo, ale už by to nebylo tak jednoduchý, že budete hrát diamant a váš podhrod přirozeně vychází na něj. Zároveň v minulé sezóně byl Jorginho několikrát kritizovaný za nedostatečnou atletickou vybavenost a špatný bránění, ale i to je faktor, který ve dvoučlené záloze hodně zmizí, nebo minimálně se ubere na důležitosti, protože vedle něj bude Kante a on to za ní může oběhat. On to za ní může ubránit. A někdo může říct, že Kante byl vedle něj i pod ve trojčlenné záloze, ale takticky se jednalo o úplně jiný systém, ve kterém měl Kante pokyny napadat rozehrávku, který se často objevoval až vedle Iguaina nebo Žiruda, takže on vůbec nebyl vedle Georgina, nebo respektive úplně minimálně. Pohyboval se hrozně vysoko, takže přirozeně nemohl být poblíž Georgina, když se bránilo. Jo, zkrátka od sebe byly příliš daleko. Naopak v rozestavení 4-2-3-1 budou ve stejné linii s tím, že Kanteho úkolem bude bránit právě tenhle prostor a doplňovat nedostatky Georgina. V první řadě jsem hledal ideální možnost pro Kanteho, Což jsem našel ve dvoušlené záloze a vedle něj jsem následně našel ideální možnost, jak využít také Georgina a z mého pohledu můžou hrát spolu a takhle dokonale fungovat. Zároveň ale nesmíme zapomínat na loftuse, který je sice momentálně zraněný, ale udělal na mě velký dojem už za Murína a tuhle sezónu potvrzuje pouze to, co o něm už tvrtím dlouhou dobu. Konečně dostával šance, jasný měl tam nějaký zranění, ale i tak nedostával z mého pohledu tolik šancí, kolik by měl na konci sezóny je konečně začal dostávat a v něm dříve neuvěřitelný potenciál, klidně může být druhý Pogba, jen trochu méně kreativní. Přijde mi, že na míči není tak dobrý, ale jinak je prostě skoro jak Pogba. A i při tomhle systému jsem na loftu se myslel a vzhledem k tomu, že není tolik kreativní, ale jedná se spíše o tahového hráče, který se tlačí do zakončení a je fyzicky nastandardně silný, tak by pro něj mohla být ideální pozice záložníka v rozestavení 4-2-3-1, měl by více ofenzivních úkolů a ještě více by vynikla jeho schopnost dávat góly. Zároveň v kombinaci s mladým Abrahamem v útoku by se mohlo v modré části Londýna rýsovat velice talentované, zajímavé a mladé mužstvo. Tohle je teda moje varianta, respektive moje varianty, jak vyřešit problém s Kantem a Georginem. Uvidíme, jak to vyřeší nový trenér, ale vy mi napište do komentářů vaši variantu, jak byste celou situaci vyřešili vy. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, odběr a v popisku máš odkaz na můj Neymar Challenge ze hřiště, tak na to mrkni. Ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.